Dobrý večer. Dobrý večer, my bychom vás tady všechny dneska chtěli přivítat na večeru, který jsme plánovali nyní Stíza jako Stíza. A chtěli bychom vás přivítat tady v celobově poslouchání naší třetí lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Dnes je 10.12., což je Světový den lidských práv, kterému jsme chtěli dnešní večer věnovat. A abych tento úvod více neprodlužovala, protože máme opravdu nabitý program, tak vám nejdříve řeknu, co nás čeká. Naším prvním hostem bude pan profesor Heschel, který nám k tématu schizofrenie dá svůj odborný pohled očima zkušeného psychiatra. A pak bude následovat přestávka a dalšími dvěma hosty bude paní magistra Jindřiška Pražáková a pan magistr Břetislav Pošťal, kteří se s námi podělí o své osobní zkušenosti s duševním onemocněním a také o informacích o práci, kterou dělají. Tak já vám jenom v rychlosti představím pana profesora Cyrila Hošla. Je tedy v současnosti ředitelem Národního ústavu duševního zdraví v Klecanech u Prahy, což bylo dříve, jestli jste to někdy slyšeli, Psychiatrické centrum Praha. Dále je přednostou psychiatrické kliniky tady na třetí lékařské fakultě. Je tady profesorem psychiatrie a už 7 let je děkanem tady na třetí lékařské Takže vážení přátelé, dobré odpoledne nebo podvečer. Když mi Tálo říkala o této akci, tak jsem pochopil, že je zaměřena na lidská práva a týká se IFSMA a ten nejrelevantnější a nejpovolanější, kdo může podat zprávu o tak závažném onemocnění, jako je schizofrenie, je vždycky pacient. A to máte to štěstí, že máte možnost se setkat s lidmi, kteří mají nějakou autentickou zkušenost. A že teda na mě je, abych sem přinesl ten vnější pohled, řekněme, toho, co je nového z toho medicínského hlediska, protože ta medicínská složka je vždycky jenom jedna, nebo je vždycky jenom jedna ta část toho problému, který je z velké části také sociální, psychologický a přesahuje hranice medicíny. A ta medicínská, nebo ten medicínský pohled se týká vlastně neurobiologie. Já asi ten reflektor budu se vypnout, protože mě jde o to, abyste pak viděli na ty snímky, když budou tmavý. Je neurobiologie toho onemocnění a to, co se o něm dneska ví, a z toho totiž vyplývá také to, co se s tím dá na té medicínské úrovni dělat. To, co jste viděli, ten Národní ústav duševního zdraví, to byl model. To, co vidíte teď, je skutečná budova. Vidíte, že je to naprosto identické s výjimkou toho okolí, protože letos bylo suché léto, takže ta tráva není zelená. Také se omlouvám za to, nebo vlastně neomlouvám, že ty diapozitivy budou v angličtině. Má to dva důvody. Protože na lékařské fakultě se může velmi snadno stát, že na takovou přednášku se zatoulá student s anglicky mluvícího kurikula, a kdyby se tak stalo, tak já nechci, aby byl úplně ostrakizován, když už budu mluvit česky. Čili jedno z toho, buď to mluvení, nebo ty diapozitivy by měly být jedno v češtině, jedno v angličtině, jedno co, ale tak, aby ten, kdo sem přijde, nebyl úplně vyřazen, když to nebude v jeho jazyce. A ten druhý důvod je, že i ti, co mají jiný jazyk než angličtinu jako mateřštinu, tak se prostě pocvičí aspoň v té terminologii a to se jim může samozřejmě při četbě odborné literatury hodit. Takže podle takového učebnicového kitu Světové psychiatrické asociace je schizofrenie hodnocena jako jedno z nejtěžších psychiatrických onemocnění a to zejména proto, že má tendenci přetrvávat chronicky, že představuje obrovské socioekonomické břemeno a pozor, je významným zdrojem sebevražednosti. O sebevraždách se mluví vždycky jenom v souvislosti s depresí nebo v souvislosti s tím, jak jde život, ale tohleto onemocnění je také významným zdrojem. Teď se ta fakta trošku opravila, takže už se neříká, že je to 10%, ale je to zhruba 5% a to je velmi už realistický odhad. Je to onemocnění časté. To je důvod, proč také představuje tak velké socioekonomické břemeno, protože to
socioekonomické břemeno se počítá z nákladů přímých medicínských, což jsou doktoři, sestry, léky, přímých nemedicínských, to jsou ty hotelové služby, výměna prádla, jídlo a tak dále, a nepřímé, to jsou ty invalidní důchody, neschopenky a další. A ty se pak pro každého odhadnou v průměru a vynásobí prevalenci, to znamená výskytem té poruchy v populaci. Až se k té ekonomice dostaneme, tak uvidíte, že ekonomické náklady na toto onemocnění předčí, typují očekávání každého v tomhletom sále. Čili je to onemocnění poměrně časté, 0,5 až 1%. Půl se říká, že je celoživotní prevalence, nebo 1%, že je celoživotní prevalence a 0,5% je, řekněme, roční prevalence. Ono to trošku kolísá, ale zase ne moc, abychom to nemohli využít jako argument k tomu, že to onemocnění není dáno v podstatě tím, jak vám jde život. Protože ten výskyt je zhruba stejný v rozvinutých zemích, v rozvojových zemích, v bohatých, chudých, na severu, na jihu, na východě, na západě. Ano, jsou tam určité trendy venkov versus města a také, že ten sociální status hraje roli, ale při bližším ohledání se zjistí, že například v případě toho sociálního statutu je to tak, že se vinou toho onemocnění ten jedinec sesouvá v té kariéře směrem k nižším socioekonomickým vrstvám, kde se tedy všichni sejdou, ale primárně to postihuje kohokoliv v jakékoliv vrstvě. Čili to spíš důsledek toho sociálního sešupu, než to, že by to onemocnění si vybíralo v nějaké vrstvě, například v důsledku toho, jak se tam žije, jaká jsou životní traumata, události. Čili tohle to se zdá, že roli nehraje, protože ten výskyt je překvapivě stejný. Někdy se tomu říká, a spíš v jiných kulturních oblastech než u nás, jakási rakovina mezi duševními poruchami, ale já bych tak hrozivé výrazy nepoužíval, protože mortalita je menší než bývalá mortalita na zhoubná onemocnění a hlavně ta prognóza se sice pomalu, ale stále zlepšuje a rozhodně není 100% infaustní, v čemž je velká naděje všech, kteří tou chorobou trpí a někteří jsou tam třeba mezi námi. Málo se ví, že důležitou roli u tohoto onemocnění hraje taky porucha emocí, ale jinak, než si laici představují. Jedním z důležitých příznaků je emoční inkongruence, což je nepřiléhavost emocí k myšlenkovému obsahu, který ta emoce doprovází. Příklad za všechny jeden. Měli jsme pacientku, která přede mnou stála před mnoha lety na oddělení a říkala mi, pane doktore, to je hrozný tady, oni mi tady sestry berou buňky z těla a melou z nich karbanátky a ty nám dávají v poledne k obědu. A já jsem říkal, no ale Mařenko, to je strašný. Mě kdyby někdo bral buňky z těla, měl z toho karbanátky a dával mi to k obědu, tak mám oči navrch hrůzou. A vy to říkáte jenom tak, jako když voda teče. A ona říkala, no jo, no. Oni sestry říkají, že všechno zlý pro něco dobrý, že se ještě aspoň vejdu do dveří. No tak to je ukázka toho, jak hrůzný obsah je doprovázený naprosto klidnou, neadekvátní emocí, ale může to být i obráceně a v tom někdy bývá problém. Potom takovým důležitým příznakem, který se objevuje mezi takzvanými Bleulerovými 4A, to jsou 4 hlavní příznaky schizofrenie, je ambivalence, láska, nenávist, přitahování a odpuzování k jednomu objektu. My jsme všichni v životě ambivalentní často. A k jednomu objektu jsme nejambivalentnější většina z nás. Zakřičte nám něco, ke komu myslíte, že jsme ambivalentní. No k matce, správně to tady zaznělo. Maminku všichni milujeme a někdy jsme ji nejradši vyhodili z okna. Ta ambivalence se u pacientů někdy projevuje třeba i ve výtvarném projevu. My jsme měli pacientku, která krásně kreslila, zejména takové špálovské kytice. No ale když jste se na tu kytici dívali s odstupem
několika metrů, tak to byla nádherná letní květina. Čím jste šli blíž, tím jste víc s hrůzou zjišťovali, že je složena ze samých hnusných červů, brouků, škrkavek a něčeho všeho v různých barevných chuchvalcích, které ale z dálky vypadaly jako krásné květy. Čili ta ambivalence, ty krásy, ošklivosti, přitahování, odpuzování a toho kladného a záporného v jednom uzličku se projevuje v mnoha rovinách. Dalším takovým emočním příznakem je abulie, ztráta zájmu, že najednou vás přestane bavit, co vás bavilo, ale ne v tom smyslu té deprese, hluboce prožívaného smutku, ale ve smyslu nedostatku vůle, nezájmu, je mi to jedno a nic mě ani nezarmoutí, ani nepotěší a dochází k jakémusi vyprázdnění, kterému se říká emoční oploštěl. No a pokud jde o to, že přerušíte kontakty s okolím, s kamarády, se spolužáky, tak tomu se říká sociální stažení. Nakonec se i u části schizofrenních pacientů může objevit deprese jako příznak. Jenomže rodina také vyjadřuje určité emoce. Ono i to okolí je tím do určité míry narušeno. A zdá se, protože se to v mnoha epidemiologických zjištěních opakuje, že přece jenom častěji než v jiných rodinách se v rodinách pacientů vyskytují takzvaně nadměrně vyjádřené emoce, overexpressed emotions. S odpuštěním to je takové to, čemu se lidově říká, že se dělá z prdu kulička nebo z komára velbou. Všechno je strašný problém a strašná Itálie a přitom o nic nejde. Určité emoce vůči tomu pacientovi vyjadřuje i personál. Zejména když se nedaří, tak ten personál je do určité míry frustrován tím, že třeba to léčení zdárně nepokračuje, že ten pacient nedostatečně spolupracuje. A ten vztek se projevuje v takovém tom protipřenosu proti tomu pacientovi. A pak ještě existuje určitá emoční jaksi sféra nebo naladění u veřejnosti pod vlivem mediálního obrazu pacientů, o kterých se média vyjadřují vždycky v souvislosti s něčím negativním a nikdy s něčím pozitivním. Tady si trošku přiživím poličičku, vy všichni znáte případ Vežďáru a Horní Bříze a víte, že pacient se schizofrenií tamhle tedy pobodal v knihovnici, to je strašný. A je to pravda. Jenomže už vám k tomu nikdo neřekne, že pacienti se schizofrenií jsou mnohem častěji obětmi trestných činů než jejich pachateli. Tak to je první, nad čím je třeba se zamyslet. A pak vám taky nikdo neřekne, že jsou to v naprosto drtivé většině trpící prýma lidi, které byste klidně mohli mít za kamarády, ale kteří mají prostě těžký život, tak jako třeba tělesně handicapovaní, a oni jsou handicapovaní v té psychosociální oblasti, ale nejsou o nic horší. A nikdy nic neprovedli a nikdy nic nikomu neprovedou, ale to ta média nezajímá. Takže, abych to shrnul, média, psychiatrii soustavně poškozují i v případě, že oni referují pravdivě. To proto, že pravdivou zprávu o Horní Bříze ochotně uveřejní všechny noviny. A stejně pravdivou zprávu, často i ze stejné doby, že třeba bývalý pacient psychiatrické léčebny předložil v parlamentu novelu vysokoškolského zákona, tak takovouhle větu tam nikdo nikdy neuveřejní, přestože je stejně pravdivá. Čili ona to je pravda, ale je to jenom část pravdy. Kdyby to byla celá pravda, tak by se muselo psát i to pozitivní. A to vytváří ve veřejnosti pocit určitých obav, strachu, hostility, hostilita je takový ten nepřátelský postoj, a averze. To slovo schizofrenie bývá ve sdělovacích prostředcích, médiích a v laické veřejnosti špatně používáno. Čili pokud jste tu studenty medicíny, tak byste se měli nadále tohoto laického použití stříhat. Ten populární význam, ve kterém je to slovo používáno, znamená jakoby dvojí názor na jednu a tutéž věc.
tu ambivalenci, to, že s něčím souhlasíte i nesouhlasí, tak řekne, já mám na to schizofrenní názor, to je nesmysl. To schizení, to štípus, to z té starořečtiny, znamenalo rozštěp jednotlivých psychických modalit od sebe, například myšlení, od emoce a od motoriky. Nikoliv to, že máte dva názory na jednu věc, to má kde kdo a je zdravý, to se schizofrenií vůbec nesouvisí. Například to může znamenat, že motorika začne sama o sobě jaksi fungovat, vymykajíc se z racionální kontroly. Takže vy jste třeba při vědomí, běží vám v duchu spousta mentálních procesů, nechme stranou který, a do toho jste voskově stuhlý flexibilita z cerea a máte katatonii. A ta katatonie může být stuporozní, může být produktivní, může být bizarní chování, stereotypie, to je jedno, ale prostě je to odpojení myšlení od motoriky, nebo motoriky od myšlení a od emocí. Nebo se odpojí emoce od myšlení a to je ta inkongruence. A teď jsme u toho příkladu, který jsem říkal na začátku. Čili takhle bychom mohli jít dál a ukazovat si v to, v čem to štípu, to schizein, v čem to spočívá. Čili rozhodně to nespočívá v tom, že měníte názor. Podobně ale emoce mají také řadu složek, je o tom řada psychologických teorií a o mnohých se i na medicíně dozvíte. A jedna je taková ta doména té exprese, toho, jak se ty emoce vyjevují navenek. Druhá je ten prožitek, tak, jak jsou prožívány uvnitř. A třetí je ta fyziologie, tak, jak se manifestují v tělesné, somatické a vegetativní oblasti. Takový to rozbušení srdce, stoupne tlak, vyschne pusa, podlomí se kolena. Tak to všechno patří k emoci. Teď jsem měl na mysli úzkost. No a tohle to se také může různě rozštěpit a to se děje právě u té emoční inkongruence, kdy u schizofrenních pacientů často dochází ke snížení té exprese, takže oni mají takovou tu jakoby maskovitou grimasu, hypomimii, zpomalení někdy i toho výrazu nebo oploštění té expresivní složky. Ale přitom ten prožitek, ten mohou mít tak jako zdravý, zrovna tak i ten fyziologický doprovod. A to je to, co vás při kontaktu s tím nemocným člověkem mate, protože vy tu emoci odečítáte přes tu expresivní složku a ta je postižena. A vy nejste schopni odhadnout, že ty další dvě složky postižené nejsou. To může být jeden právě z důvodu, proč se vám ta komunikace zdá divná. Ale ještě přijdeme i na jiné časy. A problém trošku je v tom, že, a teď se už blížíme k té neurobiologii, že nižší aktivita dopaminergních vláken, a tedy okupance dopaminových receptorů v prefrontálním kortexu, vede k abulii, k emočnímu oploštění, ale přitom u schizofrenie produktivní, z bludy, s halucinacemi, je naopak hyperdopaminergní stav v jiných oblastech mozku. A vy, když byste šmahem léčili ty příznaky podáváním antidopaminergních látek, což jsou antipsychotika, a to se taky dělá, a nebyla by ta léčba sofistikovaná, neodlišovala by, kde jak zasáhnout, nebyla by, řekl bych, v tom mozku regionálně specifická, no tak byste vylévali s vaničkou i dítě, odstranili byste psychotické příznaky a přitom byste vyrobili abulii, negativní příznaky, nezájem, sociální stažení, depresi. A to se tak skutečně někdy pod vlivem třeba těch klasických antipsychotik děje. Takže když je naopak hyperdopaminergní stav v mezolimbické dráze, tak to vede k tomu, že se přisuzuje větší význam nevýznamným podnětům. Vy, když si dám, které tu jste zatrhnete, vidíte oko na tůčoši, tak si řeknete, tak jsem si asi někde zatrhla a jdete dál a nestane se z toho událost dne. Ale kdybyste měla ten odstup signálu od čumu,
narušen a připisovala byste větší atribuci nevýznamným podnětům, což je cosi jako narušení ty subjektivní pravděpodobnosti, vám by se najednou zdálo, že se tu děje něco strašně nepravděpodobného. Já přece vím, že jsem si to nikde nezatrala, teď tam je oko, tak najednou se potřebujete uklidnit, protože to je něco strašného, když se dějou nepochopitelné věci. Takže jediné vysvětlení je, že třeba sousedka nějak laserem přes zeď vám to vypálila a už tady máme bludy, ale přitom oni nejsou tak absurdní, jak se to na první pohled zdá. Ten člověk se cítí tak, jako kdybyste, jako byste se cítili vy teď, kdyby tady ta kamera, co je uprostřed, se vznesla a začala tady takhle lítat. No tak co, tak byste si říkali, no tak on tam má asi nějaký magnety nebo co. Jo, magnety, bludy. A vlastně byste na tom byli úplně stejně jako ten pacient, on nemá porouchaný to myšlení, on má porouchanou tu subjektivní pravděpodobnost, která mu říká, co ještě je a co není možné. Takže on se cítí při tom oku na punčoše tak, jako byste se cítili vy, kdyby lítala ta kamera a ten výsledek není nic jiného, než ten jev nějak prostě vysvětlit. Bohužel právě mnoho těch emočních poruch souvisí také potom s relapsem a nadměrně vyjádřené emoce mohou relaps, to je znovu splanutí té choroby, uspíšit. Proto je tak důležité pracovat s rodinnými příslušníky a proto k té léčbě patří taky psychoedukace. A ta se netýká jenom toho, že tohle všechno vysvětlujete těm pacientům, ale týká se taky toho, že to vysvětlujete jejich okolí. Protože ty rodinní příslušníci, ty mají snahu o nápravu, ale tlačí na pilu. Zdá se jim, že jde všechno hrozně pomalu. Často tlačí na toho pacienta nevhodným způsobem, který ho dále a dále vzdaluje od možnosti se nějak adaptovat na tu situaci. A zároveň s tím, jak se to zhoršuje, jak oni mu nařizují, musíš vstát a musíš jít do té školy a prosím tě, teď ještě před rokem jsi tam měl sami jedničky a ty tady budeš takhle. A teď ty otcové zejména, že jo, když jsou takový rázný, tak by to hned fackovali. No a zároveň to v nich vyvolává pocity viny, že čím víc tlačí, tím je to horší, oni to někde na pozadí cítí. Takže se u nich určitá agresivita mísí se zoufalstvím a s pocity viny a to tu situaci dál zhoršuje. Podobně je na tom personál, zejména když není dobře školen a dobře trénován, tak taky ta direktivní snaha o nápravu, to jako kdybyste udělali ze dne na den chirurga psychiatra, tak ta tam jako našlape spoustu střepů v tom porculánu. Ono kdyby obráceně jste udělali s psychiatra chirurgem, tak to bude podobný. Prostě každý ten obor má svoje a v psychiatrii to není direktivní cesta k cíli. Nařídit, co máte, co nemáte a když nebudete kouřit, tak budete zdraví. Další, co je, a teď se pomaloučku propadáme k té neurobiologii, zajímavé, protože to souvisí se schopností vcítit se do toho, co prožívají druzí, je takzvaný systém zrcadlových neuronů u člověka, což je vlastně frontoparietální systém, to je, to MNS je Mirror Neuronal System, zrcadlových buněk, který vlastně představuje akce a úmysly druhých lidí, to je z těch, na který koukáme, a zapřahuje vlastní motorický systém. Abyste si to konkrétně představili, tak to jsou například buňky, které se zapínají v klavíristovi, když je jako divák na koncertě a kouká, jak někdo hraje na klavír. Tak jemu tam začínají se aktivovat ty oblasti, které by se mu aktivovaly, kdyby on sám hrál na klavír. A když domyslíte funkci těch zrcadlových neuronů dál, tak zjistíte, že to je systém, který je naprosto nezbytný pochopení úmyslu druhých. Jacoboni a další spoluautoři dělali nedávno, asi před 10 lety, pokusy. Z nichž jeden je tady na tom obrázku. Vlevo nahoře vidíte, co si jako snídaní nebo je tam konvička, zřejmě s mlékem, je tam ještě nerozdělaný džem, sušenky nějaký, v tom hrnku, co si je, asi čaj, protože zatím je konvice s čajem, a k tomu hrnku se vztahuje ruka. Někde, kdo kouká na tenhle obrázek, tak někde v podvědomí, aniž si to třeba řekne, tak
vnímá ten obrázek jako začátek toho snídání, protože ty věci jsou ještě neskonzumované a cítí, že ta ruka zřejmě donese ten hrnek k ústu. Na tom obrázku vpravo jsou stopy evidentně po použití těch sušené konvičky, povolená, či to už tam není, že džem je načatej, okolo jsou drobky, hrnek je prázdný, konvička zřejmě taky. Ta ruka je ve stejným gestu a někde na pozadí vy cítíte, že hodlá ten hrnek zřejmě sklidit ze stolu, odníst do dřezu, umejt nebo do myčky nebo co. Prostě to, co má následovat, je predikováno nebo tušeno odlišně. V prvním případě má zřejmě následovat napití, v druhém případě má zřejmě následovat úklid. Ten obrázek vypadá stejně, má stejný tvary, stejný barvy, stejný gesto a přesto se v mozku v určitých oblastech rozdíl mezi těmito dvěma obrázky, když to odfiltrujete a skorigujete na ty barvy, na ty tvary a tak dále, rozsvítí oblast té oblasti neuronálního systému, konkrétně v tomto případě Brodmanova area 44, což je pozorovaný, to souvisí s řečí, která detekuje ten rozdíl v tom úmyslu. Čili celý ten systém je vlastně dobrý na to, že vy se s jeho pomocí vžíváte do toho, co ty druzí je. Co asi cítí, co asi chtějí udělat. A tenhle ten systém je nesmírně důležitý pro přežití, protože to se v historii a ve filogenezi našim předkům secakra vyplatilo umět předvídat, co ten druhý udělá. A vyplatí se to i jiným živočichům než lidem. A světe div se, to, co vy považujete za naprosto zbytečný a jalový, jako je hra, tou se ani neuživíte, ani nic nenapracujete, ani nic nevyprodukuje, jenom třeba hra nahoněnou na slepou bábu, na pikanou, tak to je vlastně permanentní trénink těch zrcadlových neuronálních systémů, který vám je cvičí, aby pak, až to opravdu potřebujete, tak abyste mohli odhadnout, o co go. A proto hra, a to ve smyslu sportovním, ale i ve smyslu uměleckým, na housle, na piano, ve všech skoro jazycích je proto stejné slovo. Hra, play, špíl a tak dále. Je trénování těchto systémů. Čili ten systém zrcadlových neuronů, to je jakýsi interface, jak by se řeklo, rozhraní mezi percepcí a akcí, který znamená nevědomou stimulaci těch neuronálních struktur, které obrážejí a, já domýšlím dál, chápou akce a tedy úmysly těch druhých. No a teď proč to říkáme přednášce o schizofrenii? Protože tenhle ten systém je naprosto nezbytný pro empatii, pro schopnost cítit se do druhého. Pro theory of mind, sociální kognici, co ten druhý udělá, pro jazyk, pro Brodmanova area 44, a pro odlišení já od ne já. Mně se to tam zapíná, abych já cítil, co ten druhý cítí, a musím mít v pořádku to indexovátko, který mě neustále zpravuje o tom, zda to, co myslím a vnímám, jde z mého vnitřního světa nebo z vnějšího světa a já to rozhraní musím držet, nebo se dostanu do stavu, že nevím, jestli to, že jsem v posluchárně na třetí lékařské fakultě, teď se mi jenom zdá a ve skutečnosti ližu v Krkonoších, a nebo jestli ve skutečnosti, nebo jsem v té posluchárně a protože mě ta přednáška nebaví, tak v duchu ližu v Krkonoších. A ten, kdo tady teď v duchu lyžujete v Krkonoších, tak jste na tom, tak jak jsem teď řekl, a strašně snadno se to překlopí, když se vám to indexovátko porouchá. V tom případě byste v té posluchárně vstali, zkusili byste si dát ten talíř mezi nohy na tom bleku a kolegové by zneklidněli, volali by vám třeba sanitku nebo by vás uvedli na psychiatrii a přitom všecko by bylo v pořádku, kromě té schopnosti rozlišit, co je zevnitř, co je zvenku, co je představa, co je skutečnost, co je sen. No a jestliže tyhle ty systémy jsou narušený, tak dojde k příznaku, který se často u psychózy projevují, jako nedostatek vcítění do těch druhých. Že všichni chtějí, aby my jsme se vcítili do pacientů, ale řekněme si, ruku na srdce, na vrcholu vzplanutí té choroby, oni se tak moc nevcítují do nikoho jiného.
nedokážou správně odhadnout, co ten druhý udělá a můžou se velice mýlit a z toho pak plynou takzvané trestné činy. A to jsou jenom třeba obrany akty člověka, který naprosto nesprávně vyhodnotil úmysly těch druhých. Například se domnívá, že ho chtějí zabít. Tak tomu předejde tím, že zaútočí, ale je to zoufalý sebeobranný čin. A takhle je třeba se na to dívat. To není jenom nějaká dohoda, nebudeme trestat nemocní. To je prostě zásadní věc, která se týká motivace jakéhokoliv chování. Pak jsou to problémy jazykové a když si otevřete jakoukoliv učebnici psychiatrii, no tak uvidíte, že doménou psychopatologie u schizofrenie jsou poruchy řeči, ať už bloky, zárazy, paralogie, cokoliv, tangenciální myšlení, bludy, to dává smysl. A zrovna tak ta porucha odlišení já od neja. Čili proto jsme potom tady. Je celá řada charakteristik, které nám mohou naznačit, jak to asi s tím pacientem dopadne. Nikdy to nevíme určitě, že každý může být výjimkou, ale statisticky špatné vyústění je predikováno mužským pohlavím, u žen ten průběh té nemoci je o něco, zdůrazňuji, o něco příznivější a také nástup bývá pozdější. Špatná adherence k medikaci, spousta pacientů nenávidí léky a jsou to jedy a je na přírodní léčbu a to by byla diskuse na celý večer, tak jak tu sedíte, taky se dělíte na ty, který mají k léku všelijaký vztah, ale pravda je jedna. Ve chvíli, kdy vysadí antipsychotika, tak je máme do 3 měsíců zpátky. Tečka, přesto vlak nejede. Když jsou správně diagnostikovány. Je tam určité kognitivní narušení a zejména morfologické narušení, které se dá vizualizovat zobrazovacími metodami, to je zmenšený objem mozku. Je tam takovým rizikem dalším horší premorbidní stav. A tohleto všechno se dělí na vlivy, které jsou modifikovatelné a preventabilní a na ty, se kterýma prostě nemůžeme nic dělat. Když někoho dostanete s anamnézou, že jeho premorbidní stav byl z těch a z těch důvodů špatný, tak tu historii už nevrátíte. A nebo to, že je mužské pohlaví, to se prostě nedá nic dělat, ale můžete hodně pracovat na adherenci k medikaci, můžete hodně pracovat na tom, abyste nevyrobili špatně léčeného pacienta s dlouhým trváním psychózy a podobně. Ta non-adherence, to znamená to, že ty léky nebere, vede, jak jsem už byl řekl, dřív nebo později k znovu splanutí té choroby. Ten relaps vede k horšímu kognitivnímu a psychosociálnímu fungování, což ve společnosti volnočasových aktivitách, v práci, ve škole, což vede zase k nízké spokojenosti s vlastním životem u toho pacienta. Mimochodem, těžší splanutí vede k rehospitalizaci. Každá rehospitalizace je zase zkušenost, o kterou ten pacient nestojí, čili zase vede k nízké spokojenosti s vlastním životem. Ta zvyšuje sebevražednost a ty hospitalizace ještě ke všemu stojí tu společnost. Čili to je začarovaný kruh, na jehož začátku je to, že se neberou léky. Co je důsledkem ty non-adherence? Relaps. A jaký důsledky má relaps? Tak jednak zdravotní a sociální a jednak ekonomický. Tak ty zdravotní a sociální. Je to především vyšší výskyt reziduálních příznaků. To jsou ty, které přetrvávají, i když ta nemoc odezní, tak pořád ten člověk není úplně v pořádku. A ten vyšší výskyt těch příznaků je u těch, kteří už to mají opakovaně. Čili každý průběh toho onemocnění zhoršuje tu situaci mezi tím. Tím se prohlubuje postižení v té sociální oblasti, ve vztazích, ve schopnosti navazovat vztahy nejenom partnerský, ale pracovní, přátelský a jiný. A každá další léčba je míň a míň účinná a musí se zvyšovat dávky. A teď ta antipsychotika, a v tom mají jejich odpůrci pravdu, to taky jsou léky, které mají svá negativa, mají, a vy pořád musíte zvažovat, zda ten prospěch převažuje nad těmi škodami, které napáchají. A tenhle ten cost-benefit ratio se zhoršuje s dalšími a dalšími fázemi, takže ten kruh se negativně začarovává.
Pokud jde o ty ekonomické důsledky relapsu, tak těch je mnoho. Znamenají například důsledky funkčního postižení. To vede ke snížené kvalitě života. To zase vede k tomu, že vy v té hierarchii, jak jste zařazeni v nějaké společenském žebříčku, klesáte dolů. To vás může vést k agresi, k zahořklosti, k řešení té své situace zneužíváním návykových látek. Ta deprese se může projevovat sebepoškozováním a upadá taková ta sebepéče, mizí motivace něco dělat, zapojit se někam do práce, o něco se snažit. A tohle to všechno je částečně kontaminováno taky těma negativníma emocemi. No a teď konečně k té neurobiologii. Tohle to byl úvod, který vám měl nastínit, co to je za onemocnění. A teď tedy to, co se o něm ví na úrovni neurobiologie schizofrenie. Já ten obrázek mám proto, že ten muž, který nalývá to víno, je Arvid Carlsson, který dostal Nobelovu cenu v roce 2000 spolu s Greengardem a Kandelem. Carlsson ji dostal jednak za to, že vlastně v úsvitu moderní farmakologie objevil to, že dopamin není mezistupeň syntézy adrenalinu nebo noradrenalinu v mozku, ale že to je plnohodnotný neurotransmitter, což mu dlouho nikdo nevěřil a dneska je na to vystavěna celá hypotéza. A pak taky, že uvedl v život velice nosnou, zejména v současnosti, glutamaterní hypotézu schizofrenie a je autorem schématu, který vám za chvíli ukážu. A já jsem tu fotografii jeho sem dal proto, že když dostal tu Nobelovu cenu, to bylo v tom roce 2000, tak brzy na to jsme připravili rukopis té tlusté knihy, která už teď není dostupná, psychiatrie, takové té učebnice, a chtěli jsme tam to jeho schéma, který teď uvidíte, dát. No a tak jsme mu poslali, kolega Libiger, myslím, mu poslal e-mail, jestli autorská práva, tak jestli by mu nevadilo, že bychom to schéma okopírovali do té učebnice, protože je velmi instruktivní. A poslal to čerstvému nositeli Nobelovy ceny v 10 večer z Prahy a druhý den v 8 ráno měl odpověď, dejte si tam, co chcete, zdravím vás do Prahy, je mi to jedno, a vy. Tak jsme si říkali, jako je sympatiák, tak ho budeme zkazovat studenty. To schéma vypadá takhle. Představte si mozkovou kůru. Mozková kůra je permanentně bombardována podněty z vnějšího světa. Těch podnětů je tak strašně moc, že ani ten největší mozek na světě by nedokázal zpracovat. Představte si, že byste počítali ty špriclíky tady v těch zářivkách a tohle všechno, že by pro vás bylo, to musíte filtrovat. Musíte 99% toho, co je naprosto nedůležitý, vyřadit, nevnímat, nepustit, nespracovávat a zpracovávat jenom to, co je relevantní. A tomu slouží řada filtrů, už na úrovni čidel máme filtry. A takovým hlavním jedním z mocných filtrů je talamus, což je, dalo by se říct, takový vrátný nebo vrátnice, skrz kterou z těch, zejména z uší a z očí, z těch čidel, ty podněty se neustále valí a talamus tam má vrátného, který rozhoduje, co pustí dovnitř, co nepustí. A to, taky se tomu říká vrátníkový systém, gating systém. Tenhle ten systém je pod GABAergní kontrolou ze striátra. Tahle ta kontrola je zase pod glutamaterní kontrolou z kůry, která je zprostředkovaná NMDA receptory glutamaterními, a taky pod noradrenergní inhibicí z locus ceruleus, to je takový to jádro, co dělá tu adrenalinovou reakci, když se lekne. Pak je pod dopaminergní inhibicí ze substancia nigra a střední tegmentální oblasti, cholinergní regulací striatostriatální, pak jsou kortikokortikální spoje, kterými vás nebudu zatěžovat. Ještě důležitá je serotonergní regulace z nukleus ráfe dorsalis cestou serotoninových 5HT2 receptorů. To nukleus ráfe také podléhá nějaké zpětné vazbě a dál už nebudu pokračovat, protože bychom se ztratili, tohle nám stačí. Na tom se totiž dá ukázat téměř všechno, co dosud víme o psychózách. Představte si, že zablokujete tady ten NMDA receptor na tom řídícím systému toho vrátného a tím vlastně ten vrátný přestane fungovat.
Vy to můžete udělat nějakým antagonistou NMDA receptoru, což je třeba ta látka PCP, fencyklidin, která se fetuje zejména v Americe jako bílej anděl nebo prach. Pak je to například ketamin, látka, kterou všichni znáte, pokud jste přišli do styku s anestezií už. A ta právě působí to, proč lidi se dostávají při probouzení z narkózy, když mají ketaminovou, do psychotického stavu, takže si to i v normě můžou trochu užít. A pak jsou to pokusné látky, jako je dizocilpin, MK-801, který se používají k modelování psychóz. PCP není modelování psychóz, to jsou psychotické příznaky u drogově závislých na fencyklidinu. Takže to je jeden ze způsobů, jak narušit ten filtrační systém. Další je nadměrná dopaminergní stimulace, která v tomto případě znamená inhibici cestu GABU, toho vrátného, kterou můžete působit například amfetaminem nebo stimulancí prostě vůbec, a je to jednak ruku v ruce nebo v souladu s dopaminovou hypotézou schizofrenie, která říká, že to je důsledek hyperdopaminérního stavu v tom mezolimbickém systému. No a jednak je to například psychóza, takzvaná amfetaminová psychóza při dlouhým zneužíváním psychostimulancí u těch pacientů drogově závislých. Či to tím vysvětlíte. Pak taky můžete vysvětlit psychotické příznaky při otravě alkaloidů. Rulík zlomocný, beladona, atropin. Já si vzpomínám, v úsvitu své psychiatrické kariéry jsme měli pacienta, který přišel. Ta psychóza byla taková trošku jiná, než jak jsem už v těch prvních letech vnímal na té psychiatrii. A zdálo se mi, že to ano, je to psychotický stav, ale nějaký odlišný, a dělal jsem velmi podrobnou anamnézu somatickou, a ten dotyčný mi říkal, že má žaludeční vředy a že mu pan doktor na to píše kapsle, tak já jsem se podíval, byly to takové ještě ty papíry, ty kapsle. A nevím proč, ale asi Svatý Duch mě osvítil, že jsem je dal na toxikologii. A ukázalo se, že ten muž dobrý je otráven atropinem, protože ten lékárník se splet o desetinou čárku, když mu tam dával atropin do těch prášků. Takže stačilo mu ty prášečky na ty žaludeční vředy sebrat a nechat ho trošku odpočinout, a bylo po psychóze, a rodina se domnívala, že jsme zázrační lékaři, a přitom on byl jenom otráven atropinem. Také to vysvětluje psychotické příznaky po halucinogenech. Halucinogeny jdou touhle cestou, že? LSD, stimulací 5-HT2, to jsou ty zlé serotoninové receptory, zase jsou jiné dobré, ale na to nebudeme probočovat. Takže když se na to takhle podíváte, tak můžete dostat cosi jako takovou Mendelejevovu tabulku psychotogenních drah, které mají jako výsledek to, že se naruší zpracování informací. Prostě porušíte ten filtr. Takovýhle vysvětlení je víc, tohle není samospásný, ale je hezký proto, že je didaktický, docela snadno se zapamatujete, když z toho něco vypadne, tak si to tam doplníte, protože vám je jasný ten princip. Taky když čtete novou literaturu o nových látkách a co dělají, tak na pozadí toho, co už znáte, tohoto schématu, ji rozumíte, té literatuře, protože víte, kam to tam zapadá. A vlastně může převést na společného jmenovatele patogenezi všech možných psychotických stavů, od těch, které jsou vyvolány stimulancí, přes ty, které jsou vyvolány halucinogeny, houbami, až po ty, které jsou vyvolány z nějakých důvodů hyperdopaminérgním stavem u schizofrenie. Tak to byla taková ukázka klinických důsledků toho, co jsem vám předtím ukazoval. Tu nahrávku můžeme pouštět, protože už je 40 let stará a nevíme vůbec, kde tomu člověku konec, není tu jeho jméno.
ale ten, i ten, kdo ho vyšetřuje, zemřel, to je zakladatel výzkumného ústavu psychiatrického profesor Hanzlíček, notabene polyglot, který mluvil 16 jazyky, z toho 8 výborně, ale nejradši si povídal z psychotiky, tak jste toho viděli v ukázku. A jak to s tím člověkem dopadlo po léčbě, to uvidíte za nějakou chvíli. A teď šup do přítomnosti, ta otázka zní, když tedy ta nemoc je takhle různopestrá, tak je na tom mozku něco patologického? Až dosud se mělo za to, že ne, protože rentgen, byť třeba pneumoencefalografie nebo cokoliv, nebyl dostatečně jemným nástrojem k zobrazení diskrétních změn v objemu šedé kůry mozkové nebo i celkového objemu mozku v porovnání s kontrolními soubory, tak jako je možné dnes s využitím magnetické nukleární rezonance nebo nakonec i jiných zobrazovacích metod, které ale už mají mnohem vyšší diskriminační možnost. A zdá se tedy, a tohle je z naší dílny, zejména kolegy Horáčka Španěla, a to jsou výsledky, které jsou v souladu s tím, co už se vědělo, zejména díky té holandské skupině a tak, že velké, nebo že mnoho oblastí mozku je u pacientů v porovnání s kontrolními osobami přece jenom morfometricky menší. Ať už jde o šedou kůru mozkovou, nebo o celkový objem mozku, anebo o objem určitých regionů. Profesor Horáček z podnětu Jaroslava Flegra z Přírodovědecké fakulty, to je ten, kterého nemají rádi chovatelé koček, protože s touto psoplazmózou byli za televizi a lidi se pak bojí mít kočičky, tak ten na něj neustále útočil, na Jiřího Horáčka, aby, když už má ty krve od těch pacientů, ty krevní vzorky v mrazaku, aby u nich udělal serologii na toxoplasmózu. A my jsme zjistili, což tady vidíte, v souladu s mnoha dalšími autory, ty červené oblasti, to jsou ty, kde je to statisticky významné, že skutečně celá řada oblastí mozku je menších u pacientů než u kontrolních osob. Jenomže když se rozdělili na ty, které jsou toxoplasma pozitivní a toxoplasma negativní, tak když se vzali toxoplasma negativní schizofrenii vůči kontrolám, tak tam ten rozdíl nebyl. No to byl ohromný objev a on byl úplně jasný per fenestram, ty, kdo se nevyzná v neurozobrazovacích metodách, tak to na první pohled viděl. A byl to do určitý míry šok, taky to vyšlo ve světový časopise biologické psychiatrie, ale musí se to interpretovat nesmírně opatrně, protože to neznamená, že by příčinou schizofrenie byla toxoplasmóza, ani to neznamená, že by to toxoplasmóza dělala. Znamená to pouze, že ta toxoplasma pozná schizofrenní mozek a víc ho vyžere. Vypadá to tak, tady zpravo je ukázka toho článku, který pak vyšel, vypadá to tak, jako kdyby vlastně na pozadí všech těch morfologických změn, těch rozdílek v šedé hmotě u schizofrenie, byla nějaká infekce, v tomto případě toxoplasma, ale ono se zdá, že i jiná. A na to je, a já na to nebudu teď probočovat, že bychom tady byli moc dlouho, a na to je řada vysvětlení, která už docela pokročila v tom, proč to tak je, co se v tom metabolismu imunologických drah mění. A pro vaše uspokojení je to tak, že vy máte nějaké geny, nějakou vulnerabilitu k té chorobě, která sama o sobě nestačí na to, aby se ta choroba projevila. Do toho přijdete do kontaktu s nějakou infekcí, která napomůže narušit ten gating a zpracování informací a na tom zranitelném terénu vytvoří situaci, protože když pak přijde nějaký spouštěcí faktor jako marihuana v pubertě, tak se rozvine ta choroba. Ty podmínky sami o sobě nejsou dostačující, některé dokonce nejsou ani nutné, ale když se sejdou, tak vedou k manifestaci té choroby. Takže tam je třeba tu infekci si zařadit spíš mezi přídatné, než mezi příčinné faktory. A může se to týkat i virů a podobně.
Čili se zdá, že to, že se setká někdo prenatálně nebo brzy postnatálně s nějakou infekcí, takže to může být ten epigenetický faktor. A například kyselina chinolinová je jeden z modulátorů imunitní reakce. Je to produkt tryptofanového metabolismu cestou indolaminu, například produkovaného v aktivovaných astrocytech, a vede k metabolismu místo na serotonin, tak na kynurenin. A kyselina chinolinová je excitotoxická, například mimochodem cestou 2B podjednotky receptorů NMDA glutamaterního systému. A ta kyselina chinolinová je velice zvýšena v různých patologických stavech a v mozku, například u schizofrenie, tedy v mozku víc než v likvoru. Naši experimentátoři dělali to, že tu kyselinu chinolinovou pokusným potkanům aplikovali v určitých kritických obdobích jejich vývoje a skutečně dosáhli toho, že v různých testech, které jsou animálními modely schizofrenie, dosáhli patologických výsledků, takže tou kyselinou chinolinovou jakoby modelovali tu pozdější psychózu. Tohle je gyrus dentatus 24 hodin po administraci toho chinolinátu do mozku a vidíte, že ta jádra těch neuronů jsou heterochromatická, některé už jsou ve stádiu vyhasínání, a je to tedy speciální barvení na DNA. No a tohle to je ze stejné dílny u potkanů, kterým nebyla aplikovaná kyselina chinolinová, ale fyziologický roztok. A vidíte, že ty neurony jsou plně napumpovaný chromatinem a nejsou ve stádiu extinkce. Čili ze všech těch nálezů se zdá, že u schizofrenie z nějakých důvodů dochází k diskonekci. Ten mozek má všechno, co má mít, ale není úplně správně pospojován. A ta diskonekce potom narušuje exekutivní funkce. A abychom si to představili, tak si můžeme říct, že tedy na těch etiologických úrovni někde jsou nějaké polymorfizmy. Odpustíte mi, že na ně nebudeme odbočovat, protože to je samostatná přednáška. Je tam změněna i exprese genů. Byly teorie, které upozorňovaly už na kontakt s viry. Sarnoff Medník proslul svou rozsáhlou slavnou prací, kdy poukázal na to, že v obrovské chřipkové epidemiologii skandinávské populace maminky, které v té době byly těhotné, takže v té vlně takto narozených dětí se později, po 15-20 let později, objevila daleko častěji schizofrenie než v kohortách předtím a potom. Že tedy ten styk s tou infekcí v tom těhotenství nastavoval to riziko na vyšší letovou hladinu. Mluvilo se o toxinech, které působí vnitřní halucinogeny, to se nepotvrdilo, byly by výživy mozkového traumatu porodního, to je velmi nespecifické. Ty psychologické faktory, tak z nich přetrvává ty nadměrně vyjádřené emoce, o kterých už jsem mluvil. A tohle to všechno nějak interferuje s vývojem mozku někde od početí do časné dospělosti. Co se tím myslí, s čím to interferuje? S formací neuronů, s jejich migrací, tvorbou synapsí, se synaptogenezí a pruningem. Pruning to je zajímavý proces, ke kterému dochází před pubertou, kdy dojde v té husté síti najednou k její redukci, k jejímu prořezávání. Pruning, to je taky slovo, které si můžete představit použití pro prořezávání ovocných stromů na jaře, kdy odstraníte všechny ty šlahouny, aby to víc neslo. Čili ta redukovaná síť paradoxně je efektivnější. Tohle je obrázek z University of California Los Angeles, pětidenní dítě, šestiletý dítě a dospělý. Nahoře je PET scan, pod tím je hustota pyramidových buněk, kdesi. Není to samozřejmě z jednoho a tého člověka. A vidíte, jak nejhustší ta síť je v období 6 let, v tom věku, kdy jde to dítě do školy. A ten dospělý už jí má zase řidší, protože kolem té puberty došlo k tomu pruningu. No a ten pruning si japonští autoři populárně televizního filmu představují takhle, ne jako nekrozu, ne jako zánik, ale jako odpojování těch synaptických knoflíků, jakoby
detachment, odpojení spojů synaptických, které už tam byly vytvořeny, a tím ta síť řídne. Je strašně zajímavé, že když se poprvé to dělali Hoffman a McGlashan, a on to pak opakoval u nás Horáček, snažili tuhletu vlastně techniku uplatnit ti, kdo modelují neuronální sítě, tak se dočkali nesmírně překvapivého nálezu. Neuronální síť si představte jako počítač, který naučíte, aby rozuměl tomu, co povídáte, čili když mu diktujete, tak on to píše nějakým textovým editoru. A samozřejmě chybuje, protože ne všemu správně rozumí. Takže si představte systém, který někde na začátku měl asi 70% úspěšnost, to je na té svislé ose, počet správně detekovaných slov. A oni začali tu síť neuronální prořezávat. Modelovat ten průnik tím, že randomizovaně likvidovali v té síti určité uzly. No a první překvapení bylo, že výkon té sítě se nesnížil hned od začátku, ale naopak zvýšil. A teprve, což připomíná to, co se děje v tom mozku, a teprve při 40% prořezaných synapsích se to začalo zhoršovat. Samozřejmě, když to pak prořeže moc, tak to jde dolů do demence. Jenomže vedlejším a překvapivým nálezem tohoto bylo, že od těch 40% těch prořezaných synapsí ten systém začal spontánně produkovat slova, které mu nikdo nediktoval. Tam začal mizet ten odstup signálu do čumu, takže z toho ticha najednou se vyprodukovaly jakési spontánní halucinace. Takže já neříkám, že to je homologie, ale je to nádherná analogie toho, co se možná děje v tom mozku. Tak teď jsme u toho pruningu, samozřejmě úhyn buněk, apoptóza, změny závislí na aktivitě, notabene za to padla Hubla Wiesel Nobelova cena v 70. letech, tak to všecko vede někde na cestě od početí až do dospělosti, k myelinizaci, k nějakému narušení. A to narušení se objeví zejména v oblasti kognitivních procesů. To jsou jednak ty fundamentální kognitivní procesy a jednak pak kognitivní procesy druhého řádu, jako je pozornost, roztržitá pozornost, poruchy paměti, poruchy řeči, poruchy exekutivních funkcí, poruchy emocí, ty už jsme si tu říkali, a záchrana, snaha o záchranu potom vysvětlit nevysvětlitelné, kromě které halucinací, které jsou spíš důsledkem toho přílišného prořezání, jsou bludy, jako vysvětlení nevysvětlitelného, anebo naopak vyhasnutí, to emoční oploštění a bulie, o kterém jsme tady mluvili, a dezorganizované chování. Čili se zdá, že tisíce různých příčin mají za následek tisíce všelijakých poruch a že to všechno prochází úzkým hrdlem kognitivních poruch, kterým říká Nancy Andreasenová latomenologie. Nahoře ta rovina je etiologie, pak je patofyziologie a dole je fenomenologie a mezi tím je ta skrytá, ta takzvaná latomenologie. Čeho se to rozpojení může týkat? No například drah kortikotalamocerebelárních, který mají takovou zvláštní úlohu, již známe, zejména z neurologie, jako je synchronizace pohybů, že když máte mozeček narušen, tak máte adiodochokinézu, z toho vás zkoušet na neurologii, anebo vyzkoušíte ty pacienty, ať takhle dělají rukama. Jenomže to narušení těch dráh má ještě mnohem zajímavější důsledky, jako narušení mentálně, duševně motorických sekvencí, ty koordinace toho řadiče v tom počítači, co udá nejdřív, co potom. Všechno vám funguje, rukou hejbete, myšlenky vám jdou, ale to chování začne být divný, protože se vám začne porouchávat ten řadič, co udělat nejdřív, co udělat potom. Já jsem tomu říká Nancy Andreasenová kognitivní dysmetrie. Já jsem ty Nancy Andreasenové napsal dopis, že kdyby tohle byla pravda, že ona to razí, tak by přece všichni neurologičtí pacienti s narušením mozečku museli mít nějaké schizofrenní příznaky. A ona mě odpověděla takovým docela zajímavým dopisem, který mám ocituju. Říká, že se jako na to ptá celá řada lidí a že ta odpověď má několik facet.
Ta jedna je, že lidi s mozečkovými lézemi ve skutečnosti mají charakteristické abnormality, které, jak je přesvědčena, jsou vázané na fundamentální abnormality schizofrenie. Jenže ty neurologové to neviděli, protože v těch lidech neviděli ty schizofrenní pacienty. Ale teď, když se to naučili pozorovat, tak si všímají, že mají narušenou synchronizaci, což se například projevuje obtížema odhadováním časových intervalů a celou řadu dalších diskrétních symptomů. No a další odpověď je, že schizofrenní příznaky, aby se rozvinuli, tak to musí vzejít spíš z narušení na úrovni těch spojů a těch okruhů a nikoliv na úrovni těch jader, těch center. Když se naruší mozeček, tak to má jinou symptomatiku, než když se naruší jeho pospojování cerebro-talamo-kortikál. K narušení dojde tedy u exekutivních funkcí. Exekutivní funkce si můžeme představit tak, že když je problém, tak nejdřív si ho musíme uvědomit, definovat. To dělá kognitivní frontální oblast. Potom se ten problém snaží zmírnit tím, že spustí podpůrné chování, to znamená řešení toho problému, za což odpovídá parietotemporální oblast. No a pak musí vyhodnotit, jestli se to povedlo. A za to může zejména emoční oblast a přední cingulum. Takže si můžeme představit, že náš život se odehrává v permanentním zacyklení exekutivní funkce definovat problém, řešit problém, vyhodnotit, definovat, řešit, vyhodnotit, definovat, řešit, vyhodnotit. A tohleto může být narušeno. A to zjišťují neuropsychologové spoustou všelijakých testů. Za všechny si jmenujeme jeden jediný, takzvaný Struppův test, který mnozí znáte, kdo to znáte, tak to vydržíte, je to minutka, a kdo to neznají, tak si to teď se mnou udělají. Ten test spočívá v tom, že až řeknu teď, tak nahlas zakřičte barvu, teď si uvědomuji, že to je v angličtině, tak nahlas zakřičte barvu, kterou bude napsaný to následující slovo. Jo? 3, 2, 1, teď. No, to se to volá zelená, když je to v angličtině, že? Ten princip je v tom, že když máte pojmenovávat ty barvy červená, zelená, modrá, žlutá, není problém. Když je máte pojmenovávat tady červená, zelená, modrá a tak dále, není problém. Když máte tady ty barvy pojmenovat u těchto slov, tak to taky není problém. Ale když máte pojmenovávat barvy u těchto slov, tak dřív nebo později každý začne chybovat. Jo? Když ta barva je jiná, než je napsáno. Jo? Zelená je tady napsáno červeně. Všechna ta slova jsou napsaná jinou barvou, než kterou znamenají. To samozřejmě není problém to odhadnout, ale když to máte rychle vyjmenovávat, tak se tak rychle vyčerpáte, že dřív nebo později každý udělá chybu. No a ty nemocný udělají dřív vinou té diskonekce. Čili ten princip toho Struppova testu je ten, že když ty podněty na úrovni barev a na úrovni slov jsou kongruentní, tak není problém. Ale když jsou nekongruentní, tak se vyrobí konflikt a zapřáhnou se ty exekutivní funkce, které když zaměstnáte moc, tak to je jako když se vám moc zahřeje počítač a teď vám to celý zmrzne. A toho můžete u člověka dosáhnout. Mimochodem, my ve vývoji neustále posouváme svoje kognitivní funkce do nižších úrovní zpracování a automatizujeme. Vzpomeňte, když jste se začínali učit jezdit autem. To byl horor, když jste poprvé si sedli teď vleva, tohle spojka, šaltrpáka, blinker, teď jsem se zapomněl dívat, tak když se dívám, tak zase to hrokne, trcne, skočí, chcípne, ten vedle zuří. Teď jste se to naučili a po letech už jezdíte, vůbec na to nemyslíte, kouříte u toho, packujete děti na zadních sedadle, telefonujete, svačíte a to všechno až do chvíle, než začne být něco jiné. Když se chcete jako frajeři, kteří nadávají svému partnerovi, začátečníkovi, že je nemehlo, že se to nemůže naučit, tak když se chcete uskromnit, tak si zkuste dát pravou nohu na spojku, levou nohu na plyn, pravou ruku doleva, levou na šaltrpáku a teď se předveďte. A nesmíte pak na té policii říkat, že vám to poradil. Tak. Ty kognitivní funkce
o kterých jsem teď mluvil, co k ním patří, který to jsou, tak je to vnímání, percepce vlastně, je to pozornost, je to učení a paměť, jsou to ty exekutivní funkce, to jsem teď říkal, a je to vlastně rychlost zpracování dat. Paměť, ty modality můžou být paměti různé, paměť není jedna, můžeme ji klasifikovat podle spousty kritérií, jedna je slovní, zraková, sluchová, pak taky procedurální, to je, když se naučíte něco dělat, štriklovat, tak to je taky paměť, protože to pak umíte. Ku podivu, když pak dostanete Alzheimerovou demenci, tak tu procedurální si pamatujete nejdýl. Ten malý spokoj už neví, jak se jmenuje, kolikátý ho je, co měl k obědu, ale ještě vám ten pokoj vymaluje, když ho když takhle pustíte. Pak je prostorová, čichová dokonce, to si moc neuvědomujeme. A nebo časové kritérium, bezprostřední paměť, pak pracovní, to je ta chvíle, kterou potřebujete si zapamatovat, abyste mohli provozně vůbec fungovat, ale dlouhodobě si to nepamatujete, protože je to zbytečný. Třeba teď tady kolegyně ví, že sedí druhá zleva, kdyby si odskočila, tak ví, kam se vrátit, ale za 14 dní už nebude vědět, že se dělá druhá vleva, protože to je nepodstatný, takže to má jenom v pracovní paměti, nikoli v dlouhodobí. Jenomže to narušení té paměti, a o tom je mnoho studií, koreluje velice těsně s tím, jak pak v životě uspívá. A to je ten problém, který se týká tématu toho dnešního večera, že když se pak vezmete pacienty po delší době, nebo vůbec osoby, které testujete na kognitivní funkce, tak zjistíte, že nejméně těch znovu vybavených slov v jednom testu mají nezaměstnaní, částečně zaměstnaní mají o něco víc, nejlépe jsou na tom ty s plným pracovním úvazkem. A on to sice dá rozum, jenomže toho onemocnění to znamená, že právě tato složka často rozhoduje o tom, co se s nima pak v tom životě děje, že se stanou nezaměstnanými, že se šupují v té dominantní hierarchii a podobně. Zrovna tady to je test třídění karet, takzvaný wisconsinský test třídění karet, a tam je to totéž. Čili vás to handicapuje ve škole, v zaměstnání, v každodenních aktivitách a v sociálním fungování. No a to studium mysli má taky takovou filozofickou kategorizaci. Ta jedna se týká právě té kognice, která odpovídá na to, jak známe svět, jak se v něm vyznáme. A ta druhá se týká spíš té afektivní složky, o obou už jsem tu mluvil, a ta odpovídá spíš na otázku, jak se cítíme v tom světě. A jako obojí je hrozně důležitý a obojí se té choroby týká, protože jak vidíte tady při porovnání spousty typů paměti, nahoře máte pozornost, pracovní paměť, exekutivní funkce, epizodickou, semantickou, vizu a tak dále, a ve sloupcích máte různé diagnozy, tak vidíte, že ta schizofrenie je tam opravdu špatná. A to má potom dopad na to vyústění v životě. Teď, co se s tím dělá? Já už to trošku zkrátím, ale tohle je třeba vědět. Z farmakologie všichni víte, že nějaký mediátor obsazuje receptor, v tomto případě dopaminový D2 receptor, má k němu afinitu a má v něm taky vnitřní aktivitu. Když ho zablokujete, ten receptor, nějakou jinou látkou, která v něm nemá vnitřní aktivitu, ale má k němu afinitu, tak ona slouží jako, kdybyste, jako epoxidový lepidlo, kdybyste jim zalepili zámek, to znamená, ten mediátor se tam nemůže uplatnit. A tomu se říká kompetitivní, čili soutěžící antagonismus, a to je mechanismus účinku prakticky všech antipsychotik. Může být taky částečný, že v prostředí hypodopaminergním působí dopaminergie a hyperdopaminergním hypodopaminergie. No čeho se tím dosáhne? Dosáhne se tím na té mezolimbické úrovni potlačení těch psychotických příznaků, které jsou dané z toho hyperdopaminergního stavu, který vyřazuje toho vrátného. Vzpomeňte na Carlsonovo schéma. Ale bohužel na úrovni například nigrostriatální vyrábí parkinsonský příznaky. Čili parkinsonismus jako vedlejší příznak léčby antipsychotiky je takovýmhle takto vysvětlitelným nežádoucím účinkem. Na úrovni tuberoinfundibulární vede k hyperprolaktinémii a ke galaktorei a vedlejším účinkům jako poruchy libida, poruchy sexuálních funkcí, protože
protože dopamin je prolaktin inhibiting faktor a vy, když proti němu jdete, tak zvednete prolaktin a všeho moc taky není vždycky dobře. Velcí tvůrci, farmakologové, ozvláštnili postranní řetězec těch antipsychotik ještě radikálem, který obsazuje muskarinový receptory a působí anticholinergně, a tím ta molekula sama sebe koriguje co do výskytu parkinsonských příznaků. Takže se sice zmírní ten parkinsonismus u těch novějších antipsychotik, ale za cenu anticholinergních příznaků, jako je sucho v kuse, poruchy jako modace, retence moči, někdy zažívací problémy. Takže jdete z pláta do louže a jenom volíte vždycky to menší z těch zel. Tohle to, co tu teď promítám, je docela dobrý k tomu, že když si to takhle uvědomíte, tak jste schopni vždycky znova zase vyjmenovat vedlejší a nežádoucí účinky antipsychotik a neučit se je scholasticky jako Co si myslíte, že to bylo? Byla to pravda tenkrát? Byla to choroba? Já nevím, co to bylo. No, co myslíte? Spíš choroba. Tak to byl ten samý, který jste viděli předtím, a to je výsledek antipsychotické léčby. Antipsychotika se dělí do několika generací a ta dobrá zpráva je, že ta nejnovější generace už není zdaleka tak škodlivá co do vedlejších a nežádoucích účinků, jako ta generace těch klasických neuroleptik, takže trošku se ta historie posunula. A my jsme se snažili pochopit, proč, a uspořádali jsme práci, která pak vyšla v evropském žurnálu psychofarmakologie, nebo farmakologie, ne psycho, normálně farmakologie, a její princip je tenhle ten a stojí to za to, protože tady uvidíte logiku toho výzkumu. Ten model je animální. Koukáte na potkana, tady ho vidíte v tom otevřeném poli, který se tam volně pohybuje, nikdo mu nic neprovádí a ten pohyb se zaznamenává nějakou kamerou. Záznam o tom se skladuje na nějakým nosiči a zpracovává nějakým programem, takže vy pak dostanete křivku, trajektorii, která má svou dílku, tvar, můžete posuzovat, jestli běhá rovnoměrně po té ploše nebo jenom po stranách a podobně. A to je ten parametr, který sledujete. No a teď tedy máte vlevo nahoře trajektorii normálního potkana, který mu jste dali, fyziologický roztok, water saline, fyziologický roztok. Pak vyrobíte schizofrenního potkana, který mu píchnete tu látku MK801, to je to, co jako PCP a jako ketamin, ten inhibitor NMDA nebo blokátor NMDA receptoru, který naruší ten gating a to zpracování informací. A ten potkán potom běhá takhle. A teď vy můžete říct, no dobře, tak to je analogie, ale jak vy můžete vědět, že je potkan psychotický, nemůžete s ním mluvit, nevíte, jestli má bludy, nevíte, jestli má hluce, to je všechno pravda. To je jenom takový náznak, že by toto běhání mohlo být jakousi obdobou potkaní psychózy. A jestliže to zabere na neuroleptiku, na klasický neuroleptikum, jako je haloperidol, tak už je to podezření dvojnásobný, že ten model je svým způsobem do značné míry relevantní. A skutečně, když mu dáte haloperidol, takhle upravenému potkanovi, tak běhá takhle. Vidíte, že psychóza je pryč, ale kvalita života, když to porovnáte s tím prvním, tak byste to tak typovali spíš na to kejvání se v šedém župánku u zděn nějakého chronického pavilonu v léčebně a nic. No a my jsme se snažili modelovat to, co dělají ta nová antidepresiva, která tím, že antagonizují ty zlý serotoninový 5-HT2 receptory, tak odevřou škrtidlo do toho prefrontálního laloku a při zachování toho antidopaminergního působení v mezolimbickém systému, který je zapotřebí k odstranění psychózy, ale pustí ten dopamin do toho prefrontálu, kde jeho nedostatek dělá tu abulii, tu oploštělost, to sociální stažení. No a takhle upravený potkan, to znamená fyziologický roztok plus MK801, plus haloperidol, dostal beztryptofanovou dietu. Beztryptofanovou dietu, protože z tryptofanu se vyrábí ten serotonin. Když vypijete beztryptofanovou dietu, tak okamžitě se změní spektrum aminokyselin tak,
že se vám z mozku rychle vycucne tryptofan, který tam v tom spektru najednou chybí. No a má dost celou řadu nepříjemných účinků, ale namodelovalo to tuhle tu kombinaci a podívejte se, že to, jak běhal, je nejpodobnější tomu, jak běhá v normě. Takže takovýmhle způsobem se pokoušíme porozumět to, co se děje a co by se s tím dalo dál dělat. Tady máte nastíněnou celou řadu možných a je to úplně jako teď v současné době modalit, kterými by se daly ty kognitivní, narušené kognitivní funkce u schizofrenie kompenzovat, zlepšovat, léčit. Takže když to shrneme, a to už je opravdu konec, tak jsme si řekli, že to je onemocnění, které je neurovývojové, že na něj můžeme nahlížet jako na diskonekční syndrom, anebo jako na poruchu zpracování informací, protože klasicky tam všechno je v tom mozku, akorát, že to zpracování nějak vázne. A ukázali jsme si to na příkladu toho vrátného a těch psychotogenních drah v tom Carlsonově schématu, že ale tohle, ta diskonexe, je i na morfologický úrovni provázena ztrátou šedé hmoty mozkové nebo jejím objemem, menším objemem, že ty morfologické změny jsou výsledkem jednak určité genetické zranitelnosti plus faktorů prostředí, jako například infekce. Znesl jsem vám o tom několik důkazů. Ví se, že ty morfologické změny se prohlubují s časem a že ten diskonekční syndrom je možná na pozadí toho kognitivního narušení, který má za následek pak to sociální selhání, a že to kognitivní narušení je úzký hrdlo ty etiopatogenéze a koreluje s fungováním a s vyústěním ty choroby, a že dnes, a to jsem vám upřel, protože by ta přednáška už byla moc dlouhá, ale jsou důkazy o tom, že některá antipsychotika té novější generace mohou i zpomalovat progresy toho morfologického úbytku té šedé hmoty, čili že působí příznivě i na úrovni toho hardwareu, nejenom toho softwaru. A že lze dnes uvažovat o lécích, které budou příznivě působit právě na ovlivnění kognice. A tím společným cílem mnoha možných strategií, jak tu kognici zlepšit, je glutamátergní systém. A o glutamátergním systému jsme si toho už řekli hodně, zejména v tom Carlsonově schématu. Takže já vám děkuji za pozornost a omlouvám se, že to bylo lepší. On cítí, že je na tom jinak, než by měl být. On cítí, že se s ním něco děje, ale ze začátku tomu nerozumí. Neumí to popsat, neví přesně proč, neumí číst těch vlastních emocí. A dokonce uvnitř může prožívat emoce dost silné. To jsem na tom jednom diapozitivu ukazoval, že on má výraz, jak by opoštěli, ale vevnitř se můžou dít hrozný věci. Já mám na mysli jednoho pacienta konkrétně, který to má v pondělí přijde, který si ze zoufalství páral břicho kudlou, prožívá příšerný věci, Bůh k němu promlouvá, říká mu, jak je špatný, jak se budeš kvařit v pekle a všecko. A navenek má hypomimí, akorát najednou vyděšeně stojí na posteli a klepe se. Čili to, co prožívá vevnitř, tam jsme odkázáni na ty výpovědi a to rozhodně není nic, co by znamenalo nulu nebo vyprázdnění. To je často, to jsou velice negativní emoce, ale také jsou pacienti, kteří nám líčí, zejména pak už v těch chronických stádiích, že jsou vyprahlí, že je nic nezajímá a že tam skutečně nic není a stěžují si na to, že neumí prožít radost, ale taky neumí prožít smutek, on se ani nepotěší, ale ani nenaštve a i vám to sám takhle popisuje. Ale spíš ty výpovědi jsou už důsledkem určitého učení, protože nikdy se s takovým náhledem nesetkáte na začátku.
Na začátku je typickým pro tu chorobu nedostatek náhledu. Oni mají pocit, že když slyší hlasy, že to jsou skuteční lidi, kteří na ně mluví od někud. A když mají pocity, že se něco děje, čemu my okolí nerozumíme a vidí to jenom oni a má to pro ně zvláštní význam. Podívejte se, je tam zamřížované okno, ta ulice se jmenuje Třída politických vězňů, je to jasný, jo? Já končím, jdou po mně, tak mu to nevyvrátíte, protože je přesvědčený o realitě. Čili se tak, jako se bavíme my dva s nima o těch příznacích ze začátku bavit nemůžete, ale posléze, ano, oni se to naučí znát, nakonec zeptejte se na to spíš těch pacientů. To jsou z vaší zkušeností takové ty úplně nejtypičtější první příznaky? To je, na to je dvojí až trojí odpověď, protože těch vidů toho onemocnění v celém tom průběhu je několik. Čili jeden je takový ten plíživý začátek, kdy pomalu se mu začínají ztrácet ty zájmy, začíná se zhoršovat ve škole, ale pořád, a jde to po milimetrech, a pořád nikdo jako nic pořádně neví, netuší, jde se k doktorovi, ten napíše únavový syndrom a jako dlouho to trvá, než se ukáže, že třeba zapadá do vnitřního světa, že tam je autismus, že se tam odehrává něco bohatšího, co se mám notabene všechno upřel, protože ta přednáška by trvala 3 hodiny. A je to pomalej vývoj do takového simplexního obrazu. A tam vlastně je nejtypičtější to zapadnutí do vnitřního světa a ztráta kontaktu s tím vnějším světem. A můžete si to asi představit tak, jak to všichni znáte, když jste na nějaký nudný přednášce a on je tu šero a pouštějí tu nějaký rengeny a to, ale tam si začnete vyšrafovávat všechna O a E a kreslit ty hrozny a stínujete ty kefličky tak pečlivě, jak byste nikdy na žádný hodině kreslení neukázali. Tomu se říká autistický obraz. Zapadnete do toho vnitřního světa, ale kdykoliv se z něj umíte vytrhnout. Dům a manželka a tohle to a business body z toho. A vy tak v duchu se začnete na té Havaji koupat v písni. Ale jenom zatroubí auto, vy sebou škubnete, jo, nevíte, co říká, ale dáte se pozor, necháte se přejít. Takhle reaguje normální člověk. A teď si představte, že do toho vnitřního světa zapadnete a teď se z něj nedokážete vymotat. Najednou ono to nejde. Tak to je jeden ten typ. Druhý ten typ je takový ten produktivní s těmi pozitivními příznaky, kdy takový typický příznak, u kterého je naprosto jasný, že je o schizofrenii a všichni se na tom shodnou po celý země kouli, je, když na vás mluví dva hlasy, které komentují vaše chování. Jako, hele, on chce zahnout doprava, no to bych mu nedoporučoval, tam ho někdo klepne, radši by měli jít doleva a neměl by šlapat na čáru těch chodníků a teď on to slyší ušima. Čili tohleto rozmlouvání, potom pocit vkládání myšlenek. Začne mít pocit, že má cizí myšlenky a že ho ovládá někdo na dálku a teď je zoufalý z toho, že to, co se mu děje v hlavě, není jeho. A nebo, že mu ty myšlenky odnímá. My jsme měli notabene studentku medicíny, která si mě stěžovala, že ji vyhodili ze školy, protože dělali písemku z chemie. No a zrovna, když přinesli ty otázky, tak jí někdo odňal myšlenky. Ona měla naprosto prázdno v hlavě a o přestávce jí ty její myšlenky vrátil zpátky, to už bylo pozdě, už byl test vybraný a ona bude dělat prázdný papír a měla pouze. Tak. To se vás to skutečně věřit? No jistě, čili vkládání myšlenek, odbírání myšlenek a komentování halucinace hlasů, který komentují vaše chování, to jsou nejbrutálnější příznaky, které jsou v akutním stavu a ne každý to zažije. Ale když jste chtěla vědět, co je typický, tak pro tu akutní takzvaně prvního typu schizofrenie s pozitivními příznaky je to toto. A pak je taková ta zejména chronická, vleklá, s negativními příznaky, kde je v popředí ta oploštělost, nezájem, je mu to jedno, žádnou kariéru nikdy dělat nebude, nikdo k tomu nedonutí, sedí v koutě, obrůstá metrem a na hlavě padl. Já jenom k tomu jako doplňující, jestli ten hlas jako vždycky nutně teda musí a ty sobě mluvit jako v té třetí osobě, nebo jestli třeba ta osoba může mít taky pocit, že jako je to jenom nějaký, jakože jsem to já, ale trošku jako jiný. Máte naprosto pravdu, těch podstínů je spousta, ale já jsem odpovídal na otázku, co je typický. Jasně. Tak typický je to v té třetí osobě. Ale pak jsou méně typický, kdy slyšíte hlas, nebo dokonce i tušíte, že to není hlas, ale že jsou to jenom ozvučené vaše myšlenky. A to je přesně asi to, na co se ptáte, a to řada pacientů má. A
to, když mají tu, ty dva hlasy, které komentují to chování, tomu se říká příznaky prvního řádu Kurta Schneidera, takzvaná jaderná schizofrenie. A to má ten význam, že to je obraz klinický, na kterým se shodnou všichni po celé zeměkoule. Není to otázka názoru, to je jeden z typů, který je asi tak, jako když prostě máte slepý střevo, tak ty chirurgové buď tam je, nebo jenom tam není a žádný jako trochu zamícený, trochu ne, nebo to leduje, tak ty příklady je to podobné. Určitě máte pravdu, tady to nikdo tak naléhavě necítil, ale ta japonská kultura je nesmírně jaksi ritualizovaná a nepřipouští ty negativa dávat na displej. V Japonsku nemůžete někomu říct ne. Se zeptáte na nádraží, jestli jede vlak do Kyoto, tak on vám neřekne ne. On v nejhorším případě mlčí a to už se může propadnout hambou. Takže když on nám na mě 10 minut kývala, že jo, a furt mi ten lístek nechtěla dát, tak jsem pochopil, že on opravdu nejede. Tak tyhle ty kultuře říct někomu, že je schizofrenik, znamená, že tam žádný nebyl. Takže někdy, to bylo tuším v 80. letech, to vlastně po dohodě s Japonskou psychiatrickou asociací přeměnili celý ten koncept a ta choroba už se nemenuje schizofrenik, a jmenuje se porucha integrace nebo integrační porucha. Najednou to tam vzrostlo o 10% ten výskyt, ve všech těch prefekturách se to postupně zavedlo. A dokonce v mandarinštině je pro tuhle poruchu výraz myslí příliš mnoho. A to je přece něco úplně jiného, když řeknete o svým dítěti, že nemůže chodit do školy, protože myslí příliš mnoho, než že řeknete něco negativního. Takže skutečně to má ten destigmatizující vliv, všem otázka, jak dlouho vydrží. My to zažíváme v malým, že vždycky, když se psychiatrická nálepka stane nadávkou, tak se vymění. Takže už se nesmí říkat hysterka, ale říká se psychiatrická žena. A když to psychiatrická už začalo být propad, tak teď už se říká konverzní porucha. A takhle jsou ty eufemismy pro všechno, ale oni pak taky zlidovějí. Zatím se ještě nenadává, že by se to jako nevká to je. Mě by jenom zajímalo, jak se dá zabránit rozvoji té schizofrenie, jestli se nějaký způsob. Ono se mu nedá zabránit tak, jako se dá zabránit třeba z, já nevím, tuberkulóze, ale dá se zpomalit a dá se zmírnit a dá se zvýšit naděje na vrácení do původního prostředí a k tomu fungování. A vždycky jenom s určitou pravděpodobností. Čili je to, abych vám stručně odpověděl, je to jedna z velmi málo preventabilních chorob. Ale k té prevenci patří například nekouřit Mariánko v pubertě. Že když už máte ty rizikové geny, což o sobě nevíte, a když už se maminka setkala v těhotenství s nějakou infekcí, což zpravidla taky nevíte, tak je lepší pro jistotu nekouřit, protože to prostě. Já se moc omlouvám, začíná nás čas, protože máme další dva hosty a abychom se taky nebrali do noci. Tak ještě jednou bych určitě chtěla poděkovat panu profesorovi za skvělou přednášku.